Dneska si řekneme nějaký zajímavý fakta o vesmíru. Čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska budeme si říkat pár faktů, mám jich tu přesně 10. A jedna z těch fakt je lež. Takže vlastně vy musíte do komentářů, no nemusíte, ale můžete do komentářů pak napsat, co je z toho lež. Jedna je prostě vymyšlená. Chtěl jsem jich vymyslet víc, ale mě prostě nic nenapadlo. Takže jsem vymyslel jsem jednu a asi nebudu nějak zdržovat. Něco jsem chtěl říct, nevím co, když tak si na to vzpomenu v celkovém videu. Trošku jsem to za mnou osvítil, abyste říkali, že tam nejsem jako vyniklý nějak. Tak jsem to teď vyniknul trošku. A budu to stříhat, je tam i v pozadí hudba, jak jste to chtěli, takže teď by to mělo být takový super. Ještě mi furt pište do komentářů, co mám všechno vylepšit. Protože mě by to zajímalo. Takže jdeme na to. První fakt je, že ve vesmíru není zvuk. Což je takový známý fakt, jestli jste viděli film Gravitace nebo Interstellar. Což musím říct, že Interstellar je pecka. Byl jsem na tom v kině asi 2 dny po premiéře, myslím, že 1. Možná 2. Bylo teda narvaný kino a ten film byl naprosto geniální. Musím říct, že to bylo pěkně jakože... Pěkně to hrálo na city, jako fakt solidně, trošku jsem tam oplakal tu nějaký ty scény. A fakt to bylo super a musím doporučit, pokud jste na tom nebyli, tak jděte okamžitě. A ještě ke Gravitaci řeknu, že to je taky super film, na tom jsem byl taky v kině ve 3Dčku, bylo to super. A teďkonc myslím, že 17. února vychází, února nebo března, vychází nová verze Blu-ray, kde je ještě tiší vesmír, takže tam bude úplně ticho v tom filmu. A jsem na to strašně zvědavý a hrozně se na to těším, takže postahuju pěkně, zasnu tady. Abych se cítil ve vesmíru a pojedu. Další fakt je, Země je jediná planeta, která není pojmenovaná po Bohu. Protože ostatní planety jsou pojmenované po Bohu a jediná Earth, Země, není pojmenovaná po Bohu. Což je taky takový pěkný fakt, to jsem třeba ani já nevěděl. To jsem se teprve dočet. Ty fakty mám z nějakého webu, myslím, že Listverse. Zase, ne, teď jsem to bral z jiného. Prostě jsem... Hledal jsem na internetu, abych našel nějaký zajímavý fakty, protože jsem nacházel prostě normální fakty. Pokud si ve vesmíru sundáte helmu, přežijete 5 sekund. To nevím, jak změřili, ale asi hold je ono. I když mi to přijde divný, jestli si tam nějaký kosmonaut schválně jako se nechal zabít, nebo nevím, ale prostě pokud budete ve vesmíru, tak si třeba klidně na 5 sekund sundejte helmu. Kdyby vaše DNA bylo roztáhnuto, dosáhlo by na měsíc víc jak 6000krát. Pokud jste to nepochopili, jak jsem to myslel, tak prostě kdybyste vzali DNA vaše a udělali z něj tyčku, tak dosáhne na měsíc až 6000krát, takže byste vlastně mohli vlastně ještě dál než za měsíc, prostě 1000krát dál než za měsíc. Přesně 5990krát. Ale taky zajímavý fakt, že vlastně lidský DNA je strašně velký, kdyby se jako vzalo prostě a nějak složilo do nějakého obrazu nebo jako, je to strašně velký. A koukal jsem na obrázky, že vlastně galaxie vypadá jak prostě lidský mozek vevnitř. Úplně přesně vypadá jak lidský mozek. Takže hned vznikly teorie, jestli vlastně vesmír, ne galaxie, vesmír. Jestli vesmír není vlastně mozek jiného tvora. Což je taky docela hustý. Jako je to takovej úplně totální brainfuck. Když se nad tím zamyslíte, tak si představte, že máte prostě v hlavě. Prostě vaše hlava je vesmír, jakoby. A jsou tam jiný planety a tak dál. Jenom si to prostě představte, to je úplně mindfuck. Někdo tam píše, že je to kravina, že jsem dement, že jsem a tak dál. Ale mi to přijde strašně zajímavý. Energie ze slunce, která se právě teď dostává na Zemi, je 30 000 let stará. Což je taky hustý, to jsem třeba vůbec netušil. A zase, když se chviličku zamyslíte, tak vlastně třeba už slunce, no ne, že není, ale prostě ta energie, která jakoby k nám jde, je prostě 30 000 let stará, což je taky pěkný, že prostě cestuje hrozně dlouho ta energie. Nevím, jestli přesně světlo, to asi ne, to ne, to cestuje 8 minut, mám dojem, ale ta energie z ní, to cestuje 30 000 let. 45% Američanů neví, že slunce je hvězda. Tady je vidět vzdělávání, jako v České republice a v Americe, že tam je to trošku jinde, ale když skoro půlka Ameriky neví, že slunce je hvězda, to je taky pěkný, to je stejný, myslím, že 30% Ameriky neví, že vajíčko je rozdělené na bílek a žloutek. To myslím, že neví taky hodně, hodně velký procento Američanů. To je taky pěkný vědět. Oblast slunce o velikosti poštovní známky by svítila více než 1 500 000 svíček. To je pěkný. To by se nevešlo ani do toho pokoje, myslím. 1 500 000 svíček.
taky pěkná věc. A pokud vás zaráží, že to čtu, tak to čtu, protože je vlastně tohle je taky taková talk show, takže tady, kdybych se měl učit všechny témata, co se učím do těch videí, tak bych u toho chvilku taky strávil a ty videa by nebyly tak často. Takže já to tu prostě mám sepsaný v textáku a čtu si z toho jenom pár prostě informací nebo něco jsem si sepsal krátko. Tak, nejsvětlejší místo na planetě viditelné z vesmíru je Las Vegas. Což je jasný, protože Las Vegas svítí jak kdyby, nevím, jako kdyby se v Česku rozsvítili všechny tak jsme světlejší než Las Vegas. Ale je to taky pěkná věc, takže pokud někdy budete ve vesmíru, tak Las Vegas uvidíte a uvidíte i čínskou zeď, což je taky takový fakt, že z vesmíru je vidět čínská zeď. Když to je logický, že když čínská zeď je strašně dlouhá. Tam není vidět, jakože je vysoká. Čínská zeď není vysoká, ale je prostě vidět ta dílka, prostě vidíte tam toho hada, jakoby. Jo. Další. Když k sobě přiložíte ve vesmíru dva stejné kovy, spojí se dohromady. To je strašně zajímavá věc. Říká se tomu cold whelming. Myslím, že si to můžete najít na internetu. Prostě studený sváření se tomu říká. A je to tak, že ve vesmíru vlastně, jak není vzduch a nic takového, tak tam ty kovy, ty atomy v nich nepoznají vlastně ten druhý kov. Jakože si prostě myslí, že patří k sobě, že když je přiloží, tak vám prostě drží a můžete si je odnést domů spojený. To je hustá věc, to jsem fakt netušil, to mě úplně blow my mind úplně. to je fakt jako pěkný tohleto, tohle je dobrý vědět. Já myslím, že když to řeknu komukoliv, tak to nebude vědět, takže to řekněte své babice, kde všem ostatní. Astronaut může být o 5 cm vyšší poté, co se vrátí z vesmíru. Páteř se roztáhne díky absenci gravitace. Takže jestli jste malý a chcete vyrost, tak samozřejmě zase jděte do vesmíru. To je pěkný, ale zase tomuhle jako věřím hodně. Protože je to takový jakože logický, když my jsme na gravitaci, jako když jsme na Zemi a i tu gravitace, nevím kolik přesně tady gravitace, myslím, že 2. Ne, nevím, nebudu to říkat, jsem taky trošku teď ospalý. A prostě nás to přitahuje k té Zemi, tak je jasný, že jakoby to prostě zapadá, ale když jste tam, tak tam není gravitace, takže tam vlastně prostě je to drží jenom, že si to vlastně i roztahne. Myslím, že se neroztahne 100% jenom páteř, že by se roztahly jiný kosti nebo svaly nebo něco takového. To byly všechny fakta. Takový kratší. A jenom jsem chtěl říct, že ještě si o vesmíru popovídáme a to bude nejspíš v dalším videu a řekneme si, proč přistání na měsíc může být falešný. Našel jsem pěkných 10 faktů, nebo 11, na stránce Listverse, tam budu čerpat, tam jsou prostě takový top listy něčeho, nebo různý zajímavý věci a takhle. Našel jsem tam pěkných 10 faktů, proč by přistání na měsíci mohlo být falešný. Je pěkný vědět, že 60% Američanů už věří, že přistání na měsíci bylo falešný. Já patřím mezi ně teda i trošku. Jako tak napůl. Něco jako se mi zdá, že je pravý a něco ne, ale něco mi přijde fakt falešný, že na tom, že jakoby přistáli tam, ale to, co bylo vysílané do televize, bylo falešný, protože mně přijde blbost, že by prostě NASA nebo americká armáda, jako vláda, ne armáda, že by riskovali třeba setkání prostě s jiným druhem něčeho, jo, třeba. Mi přijde prostě blbý, že by živě vysílali prostě rovnou první přistání do televizí. To mně přijde blbost. Takže asi tak no. Takže tohle bylo všechno pro tohle video. Napište do komentářů, co si myslíte z těchhle 11 faktů, co bylo falešný, co jsem si vymyslel. Napište to do komentářů a v příštím videu si to řekneme na konci videa. A ještě nezapomeňte čeknout můj web. Je tam nová stránka. Máte to v popisu videa, nebudu tady říkat. Takže čekněte popis videa, je tam odkaz na moji adresu, můžete mi posílat nějaký balíky a ty nejlepší si tady někam dám. Takhle do toho pozadí, aby byly vidět. Ty, co přijdou balíky. Dopisy číst nebudu. Už jsem to říkal ve streamu, pokud jste nesledovali můj stream, tak dopisy číst nebudu, protože lidi prostě nezajímají dopisy. Jakože jenom text, to lidi nezajímá. Ale když je tam nějaká pěkná věc, prostě je to balík s nějakou pěknou věcí nebo dopis s nějakou pěknou věcí, kterou bych jako fakt rád ukázal, tak to ukážu už rozbalený tady ve videu. Prostě to budu jenom ukazovat. Ale dopisy můžete je posílat, budu si je číst, samozřejmě budu číst, když tam dáte třeba i váš e-mail, tak na ně odpovím. Ale nebudu je číst ve videích, protože lidi prostě dopisy nezajímají a já chci něco, co lidi bude zajímat a mně se to bude i líbit. Takže když tam bude nějaká pěkná věc, když tam něco vyrobíte nebo nakreslíte nebo prostě něco tam dáte, jo, tak já budu spokojený a pak to ukážu ve videu. A to bude tak. Jenom nechci prostě ukazovat dopisy, protože to je na dlouho hrozně a tak podobně. Takže tohle byly všechny fakta. Já se s vámi loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like a odběr a mluvím trošku potichu, protože nejsem prostě sám doma, nechci tady křičet úplně nahlas. Už se těším, až budu bydlet sám. Takže čau, já se s vámi loučím. Čus.